Hradec Králové v roce 1866 bylo malé město, obkroužené rozsáhlou barokní pevností, bylo tedy, jak se říkalo, sevřeno v pevnostních hradbách. Ta pevnost dosahovala vlastně až k dnešnímu okruhu, to byla součást opevňovacího systému, byly to kotliny, které se v případě nebezpečí zaplavovaly. To město bylo velmi stísněno, protože na tom malém prostoru probíhal i civilní život a proto nám tam vznikla zástavba třeba v druhém pořadí, ty domy byly poměrně malé a ta zástavba byla velmi, velmi jako hustá. Když se schylovalo k válečnému konfliktu, tak v pevnosti narůstalo celkové napětí. Civilní obyvatelstvo bylo vyzýváno, aby se zásobilo jak potravinami, tak i vodou a topivem. A pokud se nemůže zásobit, tak aby se spíš z toho města vystěhovalo. Takže ta nálada nebyla nijak jako dobrá. Současně se připravovaly opevňovací práce. Ty zejména spočívaly v tom, že se měly vykácet stromy v okolí. Tehdejší městští představitelé se tomu hodně bránili. Dokonce armádě slibovali, že vyčlení dostatek pracovníků, kteří ty stromy potom, kdyby k tomu konfliktu mělo dojít, jako vykácí. Nakonec ty stromy i vykáceny jako byly. Takže tahle ta snaha města zachovat vzrostlou zeleň, ta nebyla jako realizována, nepovedlo se to. Ve válce 1866 se nepočítalo s aktivním zapojením pevnosti, protože už to nebylo období, kde by se a priori bojovalo o pevnosti a jejich dobytí znamenalo vítězství a podobně. Ta pevnost, přestože byla uvedena do bojové pohotovosti, že byly zaplaveny kotliny, tak nebyla vyzbrojena na svůj 100% stav. Ona ostatně existuje i pochybnost, že pokud by měla rakouská armáda takto vybavit všechny pevnosti, tak by neměla ani dostatek vojáků nebo kanónů a dalších jako zbraní. Ve válce 1866 se dá říci, že svoji úlohu splnila, protože ona neměla mít aktivní jako úlohu. Mohli bychom si její úlohu představit jako opěrný bod armády, jako takovéto zázemí. Ostatně tu svoji funkci potom plnila po skončení ty bitvy, kdy město se zaplavilo řadou zraněných a vlastně plnila tuhletu funkci. V úzovkách nechci říct jako lazaretu, ale řešení těch následků vlastně této bitvy. Je potřeba si uvědomit, že již před tou válkou, to znamená roku 1858, bylo zrušeno pevnostní velitelství. Rakouská armáda vlastně už s bojovým nasazením této pevnosti nepočítala, nabídla ji městu, tehda ji město odmítlo, protože se báli velkých nákladů se zrušením té pevnosti a taky poklesem významu města. Když odejde významný činitel, což je armáda, tak poklesne samozřejmě obchod, poklesne potřeba těch různých řemesel a i obecný význam toho města. Takže v roce 1858 k tomu převzetí pevnosti nedošlo. Ta byla zrušena až potom později. Takže z toho vyplývá, že i její strategická úloha z pohledu rakouské armády ještě před tou bitvou 1866 byla nízká. Pevnost Hradec Králové byla pochopitelně uzavřena, uvedena tedy do nějaké bojové pohotovosti. Obyvatelé byli jako vyzýváni, aby se tedy patřičně chránili, protože se dal předpokládat, a k tomu i došlo třeba ojedinělé bombardování nebo prostě střelba z kanónů do pevnosti, což nám i symbolizují některé zazděné šrapnely.
Potom, když bitva vlastně nešťastným způsobem pro rakouskou armádu skončila, vojáci se dali na poměrně neorganizovaný ústup, tak byl problém, že ten ústup by měl být veden po komunikacích, to znamená i skrz jako pevnost. Tady se hrálo určitou jako úlohu váhání velitelů tu pevnost vůbec jako otevřít, protože za ustupujícím vojskem by mohla vstoupit vlastně do pevnosti i ta cizí armáda, což nebylo jako žádoucí. Nakonec díky vývoji na bojišti k tomu pronásledování takovému bezprostřednímu nedošlo a pevnost byla otevřena a byla vlastně zaplavena potom těmi řadami raněných, nakonec i umírajících. Hradecká pevnost měla smysl. Měla smysl, protože je potřeba si uvědomit, že Hradec Králové byl na pomezí. Na sever od Hradce Králové nedaleko bylo Slezsko a tehdejší rakouská říše byla rozsáhlá, takže my jsme byli vlastně okraj, možná bychom mohli říct i určité jako pohraničí. A ve spojení s dalšími pevnostmi, například pevnost Plest, později přejmenovaná na Josefov, vlastně tvořili takovou hráz proti vnějšímu nepříteli. V době, kdy ta pevnost byla budována, tak patřila ke špičce toho pevnostního stavitelství a tehda odpovídala způsobu vedení boje. Až později časem, kdy válečné konflikty probíhaly jiným způsobem, což je třeba případ roku 1866, kdy se bojovalo mimo pevnosti, kdy armáda už měla takové prostředky, že byla schopna se přesunovat nejenom po cestách, po těch hlavních cestách, ale i průchodem terénem. Rozvinula se palební síla děl, tak postupně jako ztrácela svůj jako význam. Takže nemůžeme hovořit, že skutečnost, že se o pevnost nikdy nebojovalo, znamená, že neměla žádný význam. Právě proto, že se o ní i nebojovalo, tak tu svoji funkci splnila. Prostě nepřítel, potenciální nepřítel se raději do toho konfliktu nepustil. Někdo by to mohl označit jako spekulaci, ale může to být jeden z významů této pevnosti.